Ale to on jste geniální na rozehřátí, ale nejsem si jistý, jestli to bude mít každý doma tohle. Čau, tady Hanzi. Já jsem Martin. A dneska přichází váš osudový den. Dneska totiž se vám změní život. A to prosím vás, vážení, zcela vážně. Protože dneska se konečně dozvíte, jak posilovat na parkour. Jo, máme tady dva nejlepší trenéry, mě a Hanziho. Nebudeme se zase tak fandit, ale rozhodně něco za ty roky už víme. A dneska to posilování na parkour bude prosím vás zaměřený hlavně na výskok, na zvýšení výskoku s nohou. Na salta se chcete odrážet vysoko, že jo? Abyste to lítali prostě do nebes. Připravili jsme si pro vás tři krásné cviky, které půjdeme v opakování po 30 vteřinách za sebou. A celý to zopakujeme třikrát, budou tři série. Takže to je nejkratší, nejefektivnější cvičení na výskok, který si můžete dělat i doma, třeba vedle postele nebo tak. Ani nemusíte do posilky. Moucha. Komár. Tablety? Tabletky? Jdeme na. Já mám tady a tady. Takže první cvik se jmenuje, nazval jsem ho zásek. To je indický dřep. Tak teda indický dřep, jo? Indie. U indického dřepu začínáme stejně jako u klasického dřepu. Nohy v šíře ramen, stojíme na patách, dolů jdeme s rovnýma zádama a nahoru bude dynamický výskok a nohy k sobě. Tak. Takový tip pro vás, když chcete zvýšit výskok v zásadě u jakýchkoliv cviků, je potřeba zatížit nějak ty svaly, aby byly v sevření a potom udělat nějaký výbuch. Jo? Dynamický pohyb, silnej, rychlej. Proto je dobrý ten indický cvik. Druhý cvik jsem nazval... Flamingo. Flamingo, neboli tlameňák. Připravíme se na jednu nohu a jdeme dolů, dřep na jedné noze. Tohle si můžete pomoct špičkou a nohou zase dynamicky, výbušně, aby jsme zapojili právě ty svaly. A ta zadní noha je tady jenom proto, abyste se dole opřeli, ne abyste se z ní odráželi. Vy se musíte odrážet z té nohy, co je vepředu, OK? Takže ještě jednou, nahoru. A třetí cvik, spider výskok. Spider výskok začínáme zase ze dřepu, nohy v šíři ramen a nahoru vytáhneme kolena co nejvíc do výskoku. Nahoru, výskok. No jak jsme? Co nejvíc. Výborně, teďka jsme si ukázali, jak to vypadá. Máme tam tři cviky, každý jdeme po 30 vteřinách, ale u toho flamenga musíme jít jedna noha, druhá noha. Takže celkově to bude trvat 2 minuty teda. A pak je minuta oddech. Takže teďkom se právě čas na to, aby se vám změnil život. Dobrý, tak OK, jdeme na to. Máme tady připravený stopky. Vy budete mít stopky tady takhle, nebo tady možná, ještě uvidím, na jakou stranu to hodím. Tady máme připravený svoje pitíčka na to. Jo, svůj 12krát mohli... Ne, já ho nezhodím. Pak ne? Už mi nechci dělat placáka. Děkuju. OK, posilování na parkour na výskok začíná právě teď. Zatím je to takový pozvolný, jo? Zatím je to sranda. Zatím je to sranda, ale já si myslím, že mě brzo humor přejde, kámo. 15 vteřin. Zatím to jdeme tak stejně, co? Tak my jsme zvyklí jít s velkou váhou na sobě. To je jasný, jo. Tyjo, dáme si asi pravou nohu. Teď, pravá nohu. Tyjo, tohle je darda. Jo. Hlavně já jsem dneska ráno běhal. Já jsem cvičil nohy včera. Prčice. My jsme včera cvičili taky nohy spolu. Tak tohle se je zabijárna. To ještě 30 minut. Pojď. Čere. A druhá noha. Kámo, včera jsem měl trénink, no. Dneska jsem dopoledne běhal. Do schodu. A teď jedu tohle. No ale, kdyby jsme to neudělali, tak lidi by tak nevěděli. Jdu dám. Jak mají posilovat, že ho navýskuš. Trpět se musí! Já se v tom budu vyžívat. Dvě vteřiny! A výskoky! Já už se nemůžu. Je to maso. To se nedá, to se nejde odrazit. Budu, musíme to dělat. Co nejvíš? Co nejvíš? Pojď! 10 vteřin. Vyhoď to, tělo, co nejvíš. Dobrý.
Já nevím, jestli přežiju dvě kola. Kamínkovitý. Motivační poplácání po zádech. Já doufám, že to YouTube nezablokuje za to. 10 vteřin a jdeme na to. 2, 1, teď. Jedem. To je super. Jsi nějak zvolnil tempo, člověče. Ty flamengo jsou nejvíc, víš? Jo. Vteřin. Tak mi něco pověz. No. Mně se ti úplně nechci vykládat smutný příběh. Změna. Ten výskok je drastický. Osm, no. 9, ještě 10, změna. Změna. Vždycky si snažte hlídat, abyste do té půl minuty měli u těch flamengo dřepů 10 opakování. Abyste to za těch 30 vteřin sjeli 10krát. Tak aspoň víte, jestli jedete moc pomalu nebo moc rychle. Ještě 8, 2, 9 a ještě 1. A výskoky. Výskoku by se mělo taky stihnout 10 za tu půl minutu. A na začátku ty indický dřepy 15, aspoň 15, 20. Ještě jeden, Florida. Pojď. Hotovo. Druhá série byla jednodušší. Byla jednodušší, myslíš? Jsme rozehřátí. Spoje jsou zahřátí všichni. Vždycky, než jdete na nějaké posilování, tak se rozehřejte a rozcvičte. Jestli chcete návod, jak se rozehřát a rozcvičit za třeba 2 minuty, úplně easy peasy, tak mi to napište dolů komentářů a já na to dotočím video. Rozcepem to. 3, 2, 1, teď. Jo, ty dřepy, to je ono nezřepovat. Super, ale... Jak jsem říkal, tady je takových 15 v hodě. A i víc zvládnete. Je to indický dřep. Dřep? Takže si můžete udělat Dáme poslední 2, 3. A jdem flamengo. Flameňák. Já jsem měl vždycky stízo, ty flameňáky docela rád. Pojď. Aspoň vidíš, jak to mají těžký. Jedný noze. Flameňáci mají teda těžký život. 7. Pojď, pakej. 8. Ještě 2, 9, poslední. Jde na to. Čím méně si budete pokládat nohu na zem, tím je to těžší. Takže to třeba můžete dělat tak, že ani nepoložíte nohu na zem. Dva? Jo, pojď. Jde na to. Ty skoky, pojď ale. Raz. Čtyři. Zaber co nejvíc. Hotovo, tyjo.
Tohle to byly tři série tohle cvičení parkour posilování na výskok. Kdybyste chtěli, můžete těch opakování nebo teda těch sérií můžete dát víc. Ideální bude, když začnete takhle a čím lepší budete, tím přidávat. Přesně tak. To si furt někam posunuli. Nesmíte je to stejný, musíte se vždycky zlepšovat. Myslím, že tohle je perfektní úplně pro každýho. Pro atlety, pro gymnasty, pro jakýkoliv další sport. Nějaký sport, ve kterém je důležitá výbušnost. Jestli máte problém s nějakýma cvikama, jestli máte třeba slabý vršek nebo něco vám nejde, napište to domů, já úplně dolů do komentářů. Já na to vymyslím nějakou sestavu cviků. Řekni těm lidem, co děláš vlastně. Takže já teďka působím jako online coach, to znamená, že dělám tréninkový plány, jídelníčky, různé e-booky na míru. Je to všechno na webu www.martinkasiar.cz. Pokud to budeme spolu řešit, komunikovat a já vás budu trénovat, budu váš trenér. To je asi tak všechno. Můžete nás sledovat na sociálních sítích. Důležitá věc. Od září se teďka rozjíždějí Urban Sense Academy, co jsou parkourové kroužky, různě po Vysočině a tak po republice. Takže se můžete přihlásit na www.usacademy.cz. Od září se tam vidíme. USC na www.usc-store.cz. My se s váma loučíme, ode mě pozdravujte ségru, buďte dobří a ahoj. Čau. S vámi kdo bude mít vyšší backflip? Dobrý. Pište do komentáře, kdo má vyšší backflip, jestli Martin nebo já. To bylo slušný docela. Oh, no, dalo se to.